těšíš na, na kona nohavicu? Ty vole, strašně se těším. A kdy přijede vůbec? Přijede dneska v 5, protože jsme se rozhodli, že uděláme fajný stream a musíme to nacvičit. Máme domluvený, co se naučí on, co se na, toto vyskout, má 5 písniček, co se má naučit i měsíc, jo. Zpíval Zítko měsíc. Měsíc bude zpívat, jo. Tak máme plán, že jako těch 5 jako vyzkouší a my vyzkoušíme, co mu sedne nejvíc. A už ani nevím, co tam je za písně. Hezká holka, to by mu mohlo sedět. To uvidíme dneska na zkoušce, to uvidíš taky. A pak my hrajeme od něho, že jo, Nagasaki, to mají s Plíhlem dohromady, kdybych se narodil před 100 lety, neboli Těšínská. A pak ještě s ním dohromady chceme zahrát Jdou po mně jdou a Muzeum z Mickey Mouselea. A potom já chci zkusit písničku, co on udělal s Gellnerovým textem. Pán Bůh opatřuje ptáčku být a stravu, ale člověk nemá kam by složil hlavu. Pod mrazivým nebem lidské srdce sténá. Nad svým osudem se zamyslila žena. Já jsem si z toho udělal takové kolečko, jak jsem měl do té knihovny Václava Havla hrát písničky sám. Tak jsem si udělal takové kolečko a zkusím dneska, jestli by se to borci nenaučili, akorát jak jsou zavřené kopírky, tak jsem nestihl jim nakopírovat text a akordy, tak to asi napíšu fixkou na papíry. Máš papíry nějaké? Nemám, mám sebou kameru. Tak to je mi tak hovno platné, ale... Ne, to se vyřeší. No takže jako celkem dost, tak chcem udělat takový program, aby tam prostě přišel a hned hrála hudba a furt to jelo, víš? Dobře. A poprosil jsem, jestli by nezahrál Bláznivou Markétu a pár starých fakt jako úplně takových těch vtovních kousků, který má nás kdysi omámil. Před námi auto bliká, máme tady no, nějaký mě... pruser na cestě, kamaráde. Jo, oni si nepřivázali sedačku. Tak si ta paní na to sedne, ty vole, ta má 200 kg. No tak dobře, nechci si ji urazit, no a 4x50 v pohodě. Pozvali jsme Karla Plíhala, kámoše, že jo, a ten jak byl rozjetej, tak říkal, tak já vrknu Nohávkovi, že děláte takovou akci a Jarek pak volal sám, jestli bychom ho teda taky vzali na šňůru. Tak jsme ho vzali a jsme rádi, protože já bych si ani netroufl mu volat. Protože ho mám zafixovaného jako takového velikého solitéra, který si jede svoji lineu, víš. Prdí celkem na média, stará se to sám, koncerty si zařizuje sám, nikoho tak jako celkem nepotřebuje. Jo, takže fakt si to řídí sám a takže bych mu ani nevolal, jo, a samozřejmě jsem rád, protože to je prostě naprosto důležitá osobnost. V mém životě si pamatuju, jak jsem šel poprvé z jeho koncertu v M klubu ve Valmezu a fakt jsem byl vyřízený, jo, jak někdo může být tak šikovný, ty vole. No nic to. Tak, takže to je skvělý, jo, a myslím si, že to lidi bude zajímat, samozřejmě dostáváme trochu za uši, jako že šel, že si ho zvem, že si ho dovolujem pozvat, když je to takový ten, podle některých lidí, rusofil a jakože donášeč a že si byl Putina pro ten řád, no tak to je jeho život, že? Já jako bych teda k Putinovu nešel, ani kdyby mě pozval, jo. Ale to je fakt jako věc každýho a rozhodně z mého pohledu tím nikomu a ničemu neubližuje a na výsleších jsem byl taky a prostě myslím si o tom svoje a rozhodně Nohavice žádný estébák není, estébáci tam byli ti, co nás tam vyslýchali. Jo. Jakože něco jiného bylo, kdyby Jarek zazvonil u dveře, řekl dobrý den, mohl bych tady donášet. Jo, tak to bych fakt jako se s ním nebavil. Jo. Ale všechny tady ty rozbory a úvahy, zvlášť od lidí, kteří jsou mladší 40 let a nemohli to zažít, tak neberu vážně, protože jsem to zažil. Zažil jsem to v Ostravě, ve sklepě, 5hodinový výslech pěkně, šup, šup, šup. Takže každý to zvládá jinak, jo. Někdo kličkoval dlouho, někdo se na to vysral na třetím výslechu, jo, já jsem toho měl dost hned, říkám zdáru a s tím nechci nic mít, odešel jsem z výšky. A ten mě poslal do prdele, prostě já jsem sadil na takovou tu naivistickou kartu, kdy jsem jim prostě řekl, že si myslím, že STB je škodlivá organizace, jo, tak fízlové na mě čuměli a říkali, jako, proč si to myslíte? Jo, a jim říkám, tak ty vole, rozvracíte tady rodiny, otravujete vzduch, jako, to samozřejmě bylo absurdní, jako, jo, protože to hlavní zlo byli ty komunisti, jo, oni byli vlastně jenom, jak se to řekne, sekuritáte, prostě tajná policie, která prostě dělá špinovou práci, jo, no. Takže to jsem jim řekl,
Potom jeden kamarád, který spíš známej, který dělá v ústavu výzkum, nějakým ústavu pro výzkum totalitních režimů, tak mi ofotil zápis z mých výslechů a fakt to bylo vtipný, jako fakt jsem to tam takhle říkal v roce 84, jsem jim říkal, že jsou škodlivá organizace. Jo, a co se stalo? Nic se nestalo. Kdyby jsem chtěl, tak by jsem snad aj na té výšce vydržel, ale fakt mi to bylo proti srsti, jako jo. No ale to nechci mluvit o sebe, se ptal na toho Jarka, takže každý to dělá, jak umí, jo. A nebo dělal. A dneska je úplně normální, že lidi za 20 tisíc ti ukážou holou prdel, nebo i to vepředu, jako jim to všem jedno, jo. Takže ty hranice se úplně posunuly a vůbec je to nesmysl, je to nesmyslný, jo. Samozřejmě byl třeba hudebník Jim Chert, harmonikář, který za udávání bral peníze a rozčiloval se, když mu platili málo. Jo, takže to jsou zmetci, který prostě by jsem určitě, myslím si, že ani nikdo z kapely do zkušebně nepozval, jo. Ty bychom tam nechtěli. Ale tohle to je prostě pro mě něco jiného. A už o tom mluvím zbytečně dlouho, nestojí to za... Kateřinek, ukončete nástup, dveře se zavírají.
Těším se moc. Je pátek a zítra si tady zahraju s klukama. Už jsme to zkusili, vypadá to výborně. Jak uznám 30 let a mám je hrozně rád, takže to, že tady můžu s nima být, je pro mě velká radost. No, já mám sebou na rozkáře, tak cítím bolet. My máme streamy naplánované do konce května, to znamená, že v červnu se musí dát. Jak jste taková kapela, vole, že to tak fungovalo? To oni jsme to takhle udělali a bylo to tak. Vy jste mě uklidnili a toto je ono. To si teda uvidíme, vole. Já jsem se chtěl hlavně zeptat, jestli bys nemohl být u toho určitého pohovoru. Na ten pohovor se vysem, na se vysem. Ale pozor, vole, abych trošičku, víš, zítra to bude přímý přenos, že? Takže třeba řeknu, to letí do jednoho, že? Hej. Takže o některých basových kytaristech třeba se můžu zmínit, že jako je to jinak pohoda, ale ten basák, Peťo, to je slabší. Voláme vám říct komentátor. Samozřejmě můžeš. Nemohl si vám říkat, víš tak? Aby chlapec věděl. Nebo, viděl jsi, jak se mu předvedl, jak se má hrát ta basa. Jsme, a to je já hloupý, vole, folcha. My jsme, jak to řekne, přizpůsobí. Tak zítra to je v přímém přenosu, já bych zvěděl. No jasně. Já tam budu klidu. Zítra přijedeš, bude tady stát Vávřík, buď úplně v klidu. Ne, nechej ho hrát. Co by ho nechával? Někdy kolem devátý já to řeknu, vole. To vy nedělej toto. Co já to řeknu, vole? Málo mě rozhodí kapejtka, ty vole. Já mu přistupoval, vole, zodpovědně. Tady to, přepsal jsem si ukázky, vole, všecko. To víš, pro mě to je čas. To není jak
nejdřív se snad domluvíme na procentech nějaký, ne? Z choreografie, vole. Savoj. Můžu ti poskytnout svého psychoterapeuta, aby se s tím vyrovnal. Večer. Pamatuješ si to, je to tak dobré, no vole? Já hledám telefon, abych to mohl zkontrolovat, já jsem zase někde položil, já jsem takový dement, vole. Jedna minuta! Pojď, synku. Je to tam. Tak chlapi, vy jste mě poprosili ještě o jednu písničku. Tak já bych vám zahrál jednu teď, která mi vyšla na mém novém albu. A jak vás tak všechny tady vidím, tak myslím, že to je písnička nejen pro mě, o mě, ale o nás. Protože máma mi na krk dala klíč, prý ať ho nosím. Budu teď, chlapče, pár let pryč, nestrať ho, prosím. Je od hlavního vchodu a světla dole svítí a ber si sebou vodu a vrať se do desíti. Na cestách pozor dávej, řidiči jsou slepí, na holou zem nesedávej a uřícený nepij. A když bude zima, vem si teplou čepku, nebav se s ožralýma, chytneš jenom depku. Dodělej tu výšku a bacha na matiku a mojí vkladní knížku najdeš v prádelníku. Máma mi na krk dala klíč, pak mě pohladila. Budu teď, chlapče, pár let pryč, ale jako bych tu byla. Až půjdeš mezi lidi, vyčisti si boty, ať hned každý vidí, že nejsi znuzné lhoty. Nenech na sebe křičet od nějakých pobudů a choď do holiče, ať neděláš ostudu. A když poletí bláto, neboj se a stůj, nezapomeň na to, že jsi můj. Na lidi buď slušný a nechoď furt v tom tričku. O neděli svatodušní, zapaluj mi svíčku. Máma mi na krk dala klíč a přešla přes trať. Budu teď, chlapče, pár let pryč, tak se mi tu nestrať. A tak se snažím, nejde to samo. A tak se snažím, mámo. A tak se snažím, nejde to samo. A tak se snažím, mámo.
točíš? Točím to, tak no. To je dobře. Hele, to Valašské fakt boží, takhle z kopečka. Vyjeli jsme si na kopeček, protože jsem vám chtěl z kopečka poděkovat za to, že si kupujete lístky. Ještě před měsícem a půl jsme vůbec netušili, do čeho jdeme. Upřímně řečeno, náklady byly šílené, ale tyhle ty jsme přestali myslet, rozjeli jsme to a tak děkujeme, že už jsme skoro před koncem a všechno klape. Jarek Nohavica byl úžasný. Moc se nám to při vší skromnosti povedlo. A teď bych vás chtěl pozvat ještě na sobotu 8. Kdysi před mnoha lety byl konec druhé světové války a my budeme v sobotu 8. mít Karla Plíhala s mým jmenovcem Petrem Fialou ve zkušebně. Marek si nedal pás, ale na to prdíme, tady jsou fakt jenom srnky. Takže vás všechny zveme. Janáši, pomož, prosím tě trošku, jo? No, dobrý. Mládí vpřed. Takže se těšíme na 8. v 8 hodin večer. Karel Plíhal, jeho spoluhráč Petr Fiala a druhý Petr Fiala, tudíž já. Zkušebná Rožnov, nějaká Ažďor, Marek to bude točit, bude tam Proton a všichni. Těšíme se na vás. Čus.